Třetí titul za poslední 4 roky a hlavně historicky 20. mistrovský pohár, který Slavia zvedne nad hlavu, to je téma dnešního e-sport podcastu, ve kterém tu vítám kolegu, redaktora deníku Sport, Honzu Podrouška. Honzo, ahoj. Ahoj, dobrý den. Honzo, jaké jsou tvoje vlastně první dojmy po tom rozhodujícím zápase nad Plzní? Celé tohleto jaro bylo tak nějak divné z toho fotbalového hlediska, tak myslíš si, že to tenhle se moment vynahradí? Vynahradí. Z pohledu toho, že někdo získal titul, v tomto případě Slavia, to vypadá jako, že jo, protože se ta slavistická obec z toho raduje a tak dál. Nicméně nemám pocit, že by to vyloženě vynahrazovalo to, co se dělo, ty události, které se děly v uplynulých měsících, protože když se podívá člověk na ten stadion, který je vlastně zoufale neobsazen, je naplněný z nějaký čtvrtiny nebo spíš pětiny a velká část fanoušků stojí ještě před Edenem na tom parkovišti, že jo, kde je puštěná velkoplošná obrazovka a další zhruba, kolik tam mohlo být, 3-4 tisíce lidí možná, kteří nemohli vlastně se toho utkání zúčastnit a samozřejmě i další mnozí, tak to působí trochu jako nedostatečně, byť to, že vlastně konec dobrý pro slávisty, všechno dobré, tak to jako vypadá, že vynahrazeno, ale z mého pohledu já se podívám prostě na ten stadion a je to takový chudší, no, co si budem nalhávat. Když se každopádně ještě v krátkosti dostaneme k tomu samotnému zápasu, tak čekal si tenhle ten průběh a to, že Viktorka na Slávy v podstatě nedokázala nic vymyslet? No, to je otázka. Já jsem očekával, že Slávy bude možná ještě lepší v tom zápase, protože když se podíváme na to vzájemné utkání nedávný, před necelými 2 týdny, tak tam mi to trochu vnucovalo ten průběh, že no, myslím si, že v tom předchozím zápase byla Slávia ještě dominantnější, ještě o něco lepší než Viktorka, než v tomto zápase. Myslím si, že Viktorka byla jako fakt dobře připravená na to utkání, že to bylo poměrně dost vyrovnaný a ukázalo to vlastně to, o čem mluvil už Jindřich Trpišovský na té pozápasové tiskové konferenci, že obě mužstva se opravdu prezentovala výkonem hodným toho, kde se nacházejí v tabulce a o co reálně hrajou. Takže myslíš, že ta Viktorka dokázala přijít s něčím novým? No, já bych úplně neřekl s něčím novým, protože svým způsobem ten záměr, ta herní strategie, řekněme, do toho utkání nevypadala, že je vyloženě jiná, ale rozhodně mi přišla Viktorka taková aktivnější a co si myslím, že jí pomohlo, protože třeba, když to zase srovnám s tím předchozím utkáním na Slávi před těma necelýma 2 týdnama, tak tam jí vypadl celkem dost ten střed zálohy. Teď jsem neměl ten pocit, že by ti kluci jako Aleš Čermák nebo Pavel Bucha byli vyloženě horší, byť o něco jo, ale změnilo to trošku ten zápas, že se víc přelejval než v tom minulém zápase. Rozhodující gól, ten vstřelil Petr Ševčík, samozřejmě jeden z nejlepších hráčů v lize a teď byl trošku zastíněný Nikolajem Stančem, tak myslíš si, že je to vlastně něčím trošku jako symbolický pro tu Slávy, že ten rozhodující gól, který přisoudil Slávy ten titul, tak že vstřelil právě Ševčík? No, symbolický. Symbolický nevím, ale možná bych řekl, že je v tom kus takový tý toho zadosti učinění nějakého. No, třeba to tak řekněme, ale je v tom i kus fotbalové romantiky takový, když vlastně potom trenér Jindřich Trpišovský mluví na tiskovce o tom, jak si Petra Ševčíka všimnul už někdy před přibližně 5 rokama, když hostoval ve druholigové Opavě, že jo, která se tehdy jako snažila o ten postup do první ligy, že už tehdy vlastně, když ho viděl, že ho chtěl, nicméně tehdy se ještě Petr Ševčík potýkal jako s těma problémama, který souvisejí s tím přechodem z mládežnického do dospělého fotbalu a prosazoval se až posléze přes Sigmu Olomouc ve Slovanu Liberec, zase u Jindřicha Trpišovského, tak svým způsobem to z mého pohledu přesně zapadá do té práce, do toho způsobu práce, jaký Jindřich Trpišovský, potažmo i Jan Nezmar ve Slávě razí, a sice, že opravdu dostávají prostor
bez jakýchkoliv předsudků hráči prostě prověření a známí pro tenhle realizační tým, pro tohle sportovní vedení, pro tenhle sportovní úsek celý. A tímto momentem se jim to samozřejmě celkem bohatě vrací. Když se ještě právě trošku zastavíme u toho rozhodujícího gólu, tak myslíš si, že ho de facto způsobil Jakub Brabec tím svým jakoby vystoupením? No, svým způsobem asi jo. Já většinou nemám úplně rád jako hodnocení když se budeme bavit teďka z pohledu Plzně, u inkasovaných gólů hodnotit tu branku vlastně z pohledu až té úplně poslední fáze té akce, což vlastně by teďka to vystoupení nebo nevystoupení Jakuba Brabce bylo, protože většinou k tomu vedou situace ještě předešlý z té hry a je to i třeba, to souvisí s tím, jak vlastně byl nabraný nebo nenabraný Lukáš Masopus. Se omlouvám, jede popelář. Taková klasika. Možná přivřu, ne? Zkusme to zavřít, ale myslím si, že budeme v pohodě asi. Jo. klasika. Jo, takže to, že tomu Jakub Brabec negativně přispěl, je určitě pravda, ale vlastně řešit ty situace třeba z pohledu trenéra až opravdu ty poslední fáze té situace, tak je to taková jako nepomoc vůči tomu mužstvu, protože ono se to jako systematicky, metodicky musí řešit už někde u toho zrodu, toho problému, protože tam už to vlastně hořelo brutálně. Jako a to je právě to, protože hlavně v tom prvním poločase, že jo, tak Slávie si hlavně zaměřila na tu pravou stranu hřiště a Vladimír Coufal to teda vzal úplně za svý a podal tam podle mě naprosto fenomenální výkon teda po celý ten zápas. A v podstatě o tamtud se i rozhodl ten duel. Já souhlasím, jako Vladimír Coufal, ale dlouhodobě je to hráč, který, a mohl bych vlastně to samý říct i o Honzovi Bořilovi na druhé straně, to jsou dva hráči, na který se Jindřich Trpišovský může z mého pohledu úplně bez zbytku spolehnout. To je strašně silná hodnota těch hráčů dvou. Oni opravdu jsou takový, jako já mám z nich pocit, samozřejmě, že se jim stane nějaký horší výkon nebo nevýraznější, ale oni mají takovej standard, že oni fakt nehrajou špatně prostě. Oni nezahrajou vyloženě špatný bídný utkání. Možná až na ten začátek jara, jakože dá se to tak vlastně říct, že ten začátek jara, než oni dva se chytli, tak v podstatě je to bylo symptomatický pro tu Slávii, že nedokázala třeba i tak dominovat. Svým způsobem taky, on tam taky v jednom zápase, on zapořil i vypad, že jo, na Slovácku, kvůli nemoci se nepletu, což se taky na tom ústu samozřejmě projevilo a ukázalo se hlavně, že Slávia tyhle ty dva hráče, typicky tyhle ty dva hráče, bude v budoucnu strašně složitě nahrazovat. Jo. A už jdou do nějakých let, že jo, už jsou v takový tý, řekněme, druhý fázi té kariéry. No možná ve třetí, nechci to urychlovat, ale už se blížejí do nějakého věku zlomového, řekněme. A tohle to je i z pohledu toho kádru je rozhodně jedna z nejpalčivějších otázek pro Jindřicha Trpišovského, potažmo celý to sportovní vedení, jak vlastně nahradit takhle spolehlivý a takhle dobrý hráče. No a ty máš jakoby pocit z toho, co teďka říká, že už jsou na nějakém zenitu a že už to s nima pomaličku půjde jenom dolů, nebo jako? To si myslím, že ještě ne, to si myslím, že ještě určitě ne. Tam opravdu jsou před nimi, podle mýho názoru, aby takovouhle výkonnost mohli podávat ještě standardně, stabilně, tak se bavíme třeba ještě o dvou, možná třech sezónách určitě. Možná to třeba bude ještě další, záleží, jaký mají jako ten sportovní věk, tu hranici, kde se to u nich bude kácet, to ještě není jakoby jasné. Vůbec se to nedá předpovídat. Takže z mého pohledu 2 až 3 sezóny stoprocentně a možná víc. Jo, rozhodně bych netvrdil, že už někdy teď se blíží doba, kdy se ta výkonnost jejich začne takovým jako vlivem přírody zhoršovat. To si myslím, že ještě určitě ne. Po zápase vlastně potom, když jsem viděl, jak se Jindřich Trpišovský objímá intenzivně s Nikem Stančem, tak to bylo jako docela zajímavý vlastně vidět, že to byli první dva hráči, nebo první dva členové toho slavistického týmu, kteří k sobě jako přišli, tak pojí je nějaký jako opravdu nadstandardní vztah? Já myslím, že ten vztah začíná už u toho, nebo v tom bodu,
kdy Jindřich Trpišovský o Nikolaj Stanča stál. Vybavujeme si ty rozhovory, vlastně, který tehdy dával, i třeba z těch letních příprav, že jo, po těch zápasech, kdy dostával otázky tohoto druhu, co vlastně ten Stančů přijde, nepřijde. A Jindřich Trpišovský ho jako opravdu vychvaloval až do nebes, jo, opravdu přichází pomalu Messi, prostě by si člověk řekl. A tam už si myslím, že to začíná. A tím, jak ten Niko Stančů do toho týmu začíná z mého pohledu víc a víc zapadat, přes nějaký počáteční takový jako slabší momenty, třeba slabší chvilky, tak teď se z něj stává opravdu hráč čistě herně významný, ohromně výrazný. A možná tím roste i ten vztah mezi nima, kdy si třeba Jindřich Trpišovský opravdu vážně uvědomuje, že to je hráč téměř nepostradatelný, zejména pro tu ofenzivní fázi rozhodně, ale z mého pohledu Niko Stančů udělal obrovský pokrok i v té celoplošní hře. Každopádně Stančovi jsme se věnovali v tom minulém díle, jenom mě zajímá z toho, jak je vlastně i trošku ta jeho kariérní dráha lehce jako nevypočitatelná, tak myslíš si, že konečně našel, řekněme, nějaký klid v té svojí kariéře a že ve Slávii třeba teďka bude chtít nějakou chvilku zůstat, než by třeba udělal ten další krok a že se bude daleko víc rozmýšlet, kam půjde? Já si myslím, že Niko Stančů v tuhle chvíli rozhodně nemá důvod řešit nebo přemýšlet o odchodu ze Slávie. Ani se teďka vlastně neví o nějaký nabídce, která by na něj byla. Jaroslav Tvrdík mluvil už před půl rokem na tiskové konferenci před jarní částí sezóny o tom, že na něj jako někdo přišel s 10 milionama eur nebo kolik, jo, to prostě nevím. To už šel, jsem nevím. V té záplavě bombastických výroků skoro je zapomněl, takže... No, právě, no. ale nedovedu si představit, že by se teďka jako řešila vyloženě ta jeho budoucnost z pohledu toho odchodu. Myslím si, že spíš to vypadá, určitě to spíš vypadá na setrvání ve Slávii a třeba velkou roli v tom bude stoprocentně hrát i další šance zopakovat si účast v Lize mistrů. Stoprocentně. Když se každopádně ohledneme za celou tou sezónou, tak co bys vypíchl jako nějaký klíčový moment? Klíčový moment nebo klíčovou postavu, řekněme? Jako je to... Zatím klíčový moment. Jo. Podle mě jsou dva. A sice to, jak Slávia zvládla podzimní část sezóny, to bylo fenomenální z pohledu toho, jak se musela zároveň vyrovnávat i se zápasy v Lize mistrů. A zase zmiňoval to už teďka Jindřich Trpišovský po tom zápase včerejším, kdy říkal, že vlastně Slavia byla jediným týmem českým, který hrál v evropských pohárech. Teda přeneseno, byl to jediný tým, který musel kousat tu zátěž větší. Nicméně já si myslím, že paradoxně to té Slavii pomohlo, nikoliv uškodilo, protože tím, jak v těch zápasech proti Barceloně a Borussii Dortmund a Interu Milan dokázala hrát, tak to těm hráčům spíš dávalo energii větší a větší. Jo? Že o nějaký jako rostoucí únavě se tam dalo mluvit, ale nakonec to šlo úplně bokem, protože ti hráči vlastně logicky museli být jako z toho nadšený, co předvádějí proti takovýmhle mančaftům, proti takovým soupeřům. A to je teda ten první bod podle mě, protože opravdu na té lize, na těch ligových zápasech to vůbec nebylo znát, že je Slavia vlastně jako ještě vytěžovaná. Jo, naopak, prostě tam byla vidět z toho fakt jako obrovská energie a tam vzrost ten obrovský náskok na těch 16 bodů před zimní pauzou. No a ten druhý bod souvisí s tím, jak špatně vstoupila Slavia do jarní části sezóny. Nastala ta koronavirová pauza a po ní to najednou byl jiný tým. Jo, když to srovnáme s tím, jak Slavia vstoupila do jarní části sezóny, tak to bylo jako fakt špatný výsledkově, ale i herně. Dost těžkopádný, opravdu hodně nedostatečný. A najednou po té pauze povedlo se zapracovat Davida Zimu, který zvládá ty zápasy z mého pohledu jako suverénně, skoro bych řekl. Rozhodně ne na 19 let a na to, že má, já nevím, 8., 9., 10. ligový start. Jo, to je neuvěřitelný. A celkově ten tým působí mnohem sehranějc, mnohem sebejistějc od té pauzy. A tím pádem si myslím, že ten titul doopravdy dotáhli.
Když se na to zpětně podíváš, tak měl jsi třeba na začátku jara nějaký i silný pochybnosti, že to přece jenom Slavia dokáže dotáhnout do toho vítězného konce? Měl, protože vlastně po prohře na Slovácku 0-2 bylo derby na Slavii se Spartou a Slavia zase nevyhrála. Jo. Byť už třeba ta hra vypadala o malinko líp než v těch předchozích jarních zápasech, ale byla to další ztráta bodová, po který se zase Viktoria o 2 body přiblížila a tehdy jsem si řekl, že se opravdu může, protože tehdy to bylo vlastně na 8 bodů smrsknutý, fakt během strašně rychlý doby, že jo. Tak tehdy jsem si řekl, že opravdu se může ještě ta liga, ten závěr té ligy jako dramaticky zamotat, jo. Protože člověk až zas tak jako nemohl předpokládat, že se ten tým nějak výrazně změní, že se změní výrazně jeho výkonnost a že ten tým zase pojede a bude vyhrávat a vlastně všechny ty negativní předpovědi, řekněme, jako hravě odkloní. Jo. Ale přišla ta pauza, že jo, po tom derby, téměř bezprostředně po tom derby, skončil ligový fotbal na nějakou dobu a Slavia dostala příležitost takovou dlouhou šanci, dlouhou dobu na to se srovnat a ukázalo se, že jí to bylo velmi ku prospěchu. Máš dojem, že se o něčem v souvislosti s touhletou sezónou třeba nějak dostatečně nemluvilo a zasloužilo by si to svoji pozornost? No, z mýho pohledu v záplavě všech těch témat a myslím si, že se o všem hovořilo docela dost, ale jedna věc je tam taková trochu upozaděná a to je taková ta kariéra, řekněme, jako i ten fotbalový život, který najednou získává úplně jiný rozměry u Ondry Kůdely. A myslím si, že se jako upřímně vůbec nečekalo v době, kdy už šel do let a hrál ještě ve Slovanu Liberec, tak kdo jako mohl předpokládat, že ho ještě čekají v kariéře zápasy Ligy mistrů proti Barceloně a že se ještě dostane do reprezentace, ve který kdysi jako úplně mladinký byl, že jo, to je ten slavný příběh o tom, jak ho Petr Čech ve svým tryskáčem po té havárce, kterou měl na dálnici, tak Pokaláři. Zase. To je krásné. Takže, že ho dopravoval na to utkání, tehdy to bylo snad proti Řecku nebo proti Kypru, jestli se nepletu. Už, ale je úplně jedno. No a najednou je tam zpátky, že jo, v pokročilém věku, jo, už je to dávno třicátník. Hele, dávno. A sorry, že tě jako přerušuju, ale je to vlastně jako taková nějaká známka toho, kam to celá ta jeho generace okolo toho mistrovství světa 20. do roku 2007 vlastně nakonec mohla dotáhnout? No, ale to je strašně složitá otázka, jo, protože já si myslím, že to je vždycky otázka pro toho konkrétního hráče, pro toho jednotlivce. Jo. Když se podíváme, co se stalo s kariérou Martina Fenina, a tak dál, že těhle z těch, když to jako přeženu těhle z těch mrtvých duší. Kalouda, Střeštík a podobně, že jo? Jasně, je jako jich tam strašně moc takovýhle, jo? Až je to prostě strašná škoda, že ten tým opravdu nenašel nějaký větší uplatnění v tom opravdu echt seniorském fotbale, profi. A vlastně u toho Ondry Kůdely to dlouho jako takhle, on aspoň tu ligu opravdu pravidelně hrál. Jo, ať už Mladý Boleslavě, no potom ve Slovanu Liberec. A zase, stejně jako jsme se bavili u Petra Ševčíka, on opravdu, i on těžil z toho, jak na něj pohlížel Jindřich Trpišovský a celý jeho realizační tým a i Jan Nezmar, který ho už taky poznal ve Slovanu Liberec. To znamená, tohle to byla jako jeho velká výhoda, že i navzdory tomu věku pokročilýmu, stejně se rozhodli ho vzít do Slávie. Samozřejmě kolem toho bylo asi spoustu takových těch škarohlídů, prostě, kteří řeknou, že šmar, co to je, jako, co to je za posilu. Jo? A on se ukázal, ten Ondra Kůdela, jako, když jsme se bavili o Janu Bořilovi a Vláďovi Coufalovi, tak on rozhodně patří svýma výkonama k ním. Jo? Je to absolutní spolehlivý hráč z tohohle pohledu a jako klobouk dolů, kam vlastně tu svoji kariéru ještě v takovém věku nasměroval. To je jako super a tím jsme se v podstatě dostali k celý slavistický obraně, jejíž byl on součástí.
ta doposud inkasovala jenom 11 gólů ve 32 zápasech. Kdo z vás to má? Ani Mourinho, by se tak jako chtělo říct. Mě napadá jenom jako z toho, jestli se třeba Jindřich Trpišovský tím, že vlastně ten počet těch vstřelených gólů jako klesl trošku, jestli se on sám s tím realizačním týmem nemění v trošku jako pragmatičtějšího trenéra. No, svým způsobem se to tak dá říct. Rozhodně už jedním z těch znaků takový té pragmatičnosti je, když na té pozápasové tiskovce řekne, teď už nejsme tým, který by si mohl dělat nároky, že bude v každém zápase dávat dva a více gólů. To znamená, naším cílem je hlavně neinkasovat. Jo? Dává na to velký důraz, na to neinkasování. A v tom je kus pragmatičnosti, zcela rozhodně. Má jako Slavie horší útok než třeba dřív? No, ale to je právě ta zapeklitá otázka. Z mýho pohledu až tolik ne, protože když se podíváš na statistiky, na ofenzivní statistiky Slavie z minulé sezóny, tak ty opravdu nejsou zase o tolik lepší jako v téhle sezóně. Jo? Jenom se prostě mění, řekněme, složení toho útoku postupně, byť tam stále zůstává Stanislav Tecel, ale ten prodělal nějaký zranění, dlouho nebyl, že jo, na dlouho vypad, ale není už třeba Milan Škoda, který v sobě má rozhodně instinkt střelce, nepotřebuje tolik šancí na jeden gól, stačí mu poměrně jednoduchá situace, centr do vápna, hlava, jdeme na střed. A to teď Slavia nemá takovýho hráče, ale nemyslím si, že by to bylo ku škodě, protože znám jeden příběh, který se traduje v letenských kanclech, pardon, znám jeden příběh, který se traduje v kanclech jako v Edenu, kde se říká, že když to bylo možná před prvním zápasem už, čtvrtfinále Evropské ligy proti Chelsea, si dělal realizační tým taktickou přípravu a byl u toho Jana Zmar a vlastně celý to sportovní vedení, tak tehdy tam měla padnout věta, že Olivier Giroud by u nás asi ani nehrál základu. Jo, a to svědčí o mnohem. Jo, to svědčí o nějakým herním záměru, který Slavia má a který je schopná nadtolik povýšit, že i takový hvězdy by měly složitý do takového způsobu hry, do takového stylu jednoduše zapadnout. A že by se možná ten realizák přikláněl spíš typologicky jinému hráči, který by víc splňoval tu náběhovost a to trhání obrany a tak dál, o čem se docela často mluví. A to je spíš ten standard Tecel. A teď je otázka, nakolik to třeba výhledově může být Petar Musa. No a hele, a myslíš, jako, že to vlastně Slavia trošku jako přizpůsobila tomu, že třeba neproměňovala šance, tak si říkala, hele, to prostě nevypadá na to, že bychom vyhrávali 4-1, 5-2, tak radši to zavřem, víme, že prostě stejně jednu šanci z těch osmi prostě proměníme a bude to lepší, když nedostaneme nulu vzadu. No hele, jako mě vlastně celá ta debata, která se vede jako v tom širokým fotbalovým zázemí, řekněme, připadá, jako by Slavia měla nějaký obrovský výsledkový problémy. Jo? Že vlastně něco musí akutně řešit, jinak se celý ten chrám prostě zhroutí. Jako. Přitom oni mají čtvrtfinále Evropské ligy, účast v lize mistrů, kde byli skvělí. Byť to teda jako výsledkově lidsky nedopadlo, ale ježišmarja zase, jo? Proti Barceloně, Borussii Dortmund a Interu Milán, jako buďme schovývaví trošku. A mají dva tituly po sobě, dva tituly s nejlepší ofenzivou, jo, minulou sezónu měli nejlepší ofenzivu a i v téhle sezóně mají nejlepší ofenzivu, byť děleně s Viktorií a Spartou zatím. A tak si říkám, Hergot, zase proč ta panika? Prostě oni vytvořili nějaký systém herní, Trpišovský a spol, který vede k mnohem komplexnějšímu výkonu, jenž podporuje jednoznačně defenzivní stabilitu, řekněme, ta je teď na ohromný úrovni a pomáhala Slavii velmi výrazně i v těch zápasech Ligy mistrů. Velmi výrazně, to byl strašně důležitý moment, jinak by Slavia schytávala ty debakly. Takhle ale v těch zápasech byla, dělala si reální naděje na to, že bude bodovat, což se i několikrát podařilo. A k tomu je tam přesah
z mého pohledu zejména v přechodu do útoku, tak jak Slávia doplňuje tu ofenzivní fázi. A to je to hlavní, že se najednou nespolíhá na toho jednoho hráče útoku, který by byl ten střelec, ale tenhle ten jeden hráč na hrotu útoku zapojuje svým projevem, souhrou, mnoho dalších svých spoluhráčů, který přibíhají ať už z kraje zálohy, nebo ze středu zálohy, nebo z krajů obrany. A to z té Slávie dělá mnohem vyváženější tým, který z mého pohledu má potom větší sílu, jak při defenzivě, tak i při té ofenzivě, kde sice těch gólů není tolik, ale pořád ty góly padají a Slávia vlastně pořád vyhrává. No a to mě zajímá, jako protože samozřejmě už v zimě jsme slyšeli, když se spekulovalo o tom, jestli by třeba nepřišel Nikolaj Komličenko do Slávie, že by Slávia byla ochotná mu trošku jako přizpůsobit ten styl hry. Teď, když si dáme vedle sebe Standu Tecla a ten potenciál, který má v sobě Petar Musa, a samozřejmě i potenciál, dejme tomu, jako finanční, který by z něho dokázala Slávia v budoucnu vytřískat. Řekněme si vlastně, že Slávia dokáže skvěle vychovávat různé, nebo vlastně provázet tou kariérou, když to tak řeknu, jako různý typy hráčů, ale toho echt útočníka, tu devítku, která vydělá nejvíc peněz, tak ještě střelit, když to tak řeknu, jako nehezky ven nedokázala. Tak když tady má takový materiál, jakým je Petar Musa, často se mluvilo o tom, že třeba nepracuje tolik pro ten tým, pro toho třeba i Martin Hašek nevzal svýho času do Bohemky, ale napadá mě, jestli v něm vidí vlastně Slávia takový potenciál, že si třeba do příští sezóny řekne, trošku mu to zkusíme uspůsobit, vždycky se případně můžeme vrátit prostě k tomu, co nám dává Standa Tecl, ale prostě tou jedničkou pro nás bude Petar Musa, protože v něm vidíme ten největší předpoklad. Já si troufnu říct, že Slávia nebo Jindřich Trpišovský nebude přizpůsobovat hru jednomu hráči. Nebude prostě. Prostě to neudělají, protože by tím mohli oslabit celý mužstvo. Mohli by vlastně narazit výsledkově i herně ve finále. Pak, jo? Takže já si myslím, že k tomuhle tomu nepřistoupí a že jediný, kam to směřuje, myslím si, že hodně, že se z Petara Musy výhledově stane ten hlavní útočník, řekněme ten hlavní symbol na tom vršku sestavy, ale nebude to ta devítka prostě, nebude to kladivo. No. A nebo to bude třeba nějaký Mandžukič, dejme tomu. No třeba, jako on se bude muset přizpůsobit hře Slávie, jo. Bude muset prostě, a myslím si, že už to probíhá teď, a proto Petar Musa nehraje tolik jako Stanislav Tec, protože to ještě nedoproběhlo, jako nedokončilo se to, jo, a myslím si, že ta výzva je v tom, že se to u něj podaří, nebo minimálně, že se to u něj bude zkoušet a že by se to třeba, vzhledem k tomu potenciálu, jaký v tom Petarovi Musovi je, mohlo podařit. A konec konců vlastně se potom z něho dá jako i víc vydělat, ne? Když bude vlastně hrát ten styl hry Slávie, protože bude zajímavější pro ty evropské kluby, nebo dá se takhle říct? Nevím, jestli se to takhle dá říct. Já si naopak myslím, že ono ve finále to může být pro toho konkrétního jednotlivce trochu kontraproduktivní, protože on vlastně se sveze s tím mužstvem jako na té vlně, ale skauti si neřeknou, ježiš, to je tak výrazný hráč, pane jo, musíme ho vzít někam do Anglie, do Německa, do Francie, do Itálie, do Španělska. To se může stát, že k tomu nedojde. Třeba vinou toho, jak pospolitej a společnej bude ten týmový úspěch zcela, jako, jo, že on v tom tak trochu zanikne, byť tomu bude výrazně pomáhat, řekněme tím projevem. Jo. Takže to je takový drobný kámen úrazu. Na druhou stranu, i Petar Musa sám je vlastně strujcem svého úspěchu a není vyloučeno, že i když zapadne do nějakého týmového projevu, do nějaké týmové strategie herní, tak ale nemůže být výrazný. To si myslím, že klidně může. Jo. Ale samozřejmě určitý rizika to má svým způsobem. V té slavistické historii asi bude navždy žít ten loňský kalendářní rok 2019, který byl naprosto výjimečný, ale když si vedle sebe postavíme tu právě probíhající sezónu a tu minulou sezónu, tak o který bys řekl, že byla vlastně z pohledu Slávy povedenější? No... Nebo řekněme spíš jako herně vyspělejší, dejme tomu.
No, asi bych řekl, že tahle, jako i když to vemu pohledem statistik, tak Slavia má víc bodů, než měla v téhle fázi sezóny, v té minulé sezóně, takže jako výsledkově úspěšnější. I ten rozdíl ve skóre, který mimochodem je velmi vypovídající o výkonnosti toho mužstva, protože je to opravdu na základě těch dvou čísel, těch střelených a inkasovaných branek, vypovídající o té dlouhodobé výkonnosti, o tom, jak ten tým prochází celou tou sezónou. Takže když si tyhle ty dvě veličiny dám dohromady, tak a ještě přidám třetí, že Slavia získala titul rychleji než v minulý sezóně. V minulý sezóně to bylo až v předposledním zápase na Baníku, remízou 0-0. Tentokrát už tři kola před koncem má Slavia jistotu titulu. Takže tři vlastně nějaký důvody. Ale když se mluvíme pouze o té ligové sezóně, ono v podstatě ale upřímně řečeno i v téhle sezóně je velká šlápota, velká stopa v Evropě, tak jako se to podařilo Slavii i v té minulé, takže pohledem té ligy je tahle sezóna asi o něco ještě povedenější. My jsme se bavili o těch útočnicích, tak se podívejme trošku teďko do budoucna u Slávie, k těm dvěma, který tam teďko jsou a střídají se. By mohl dokonce přibýt ještě třetí, řeší se jméno Jana Kuchty, myslíš si, že to dopadne z hlediska Slávie? Vůbec to nedokážu odhadnout z jednoho prostého důvodu, protože pořád ke mně doléhají informace o tom, že momentální schopnost někoho vykoupit, opravdu za někoho v tuhle chvíli dát peníze, ve Slávii teď ještě není. Jo. Nevím, jestli bude, asi by měla být, ale je to prý velký, velký důvod, proč ještě Slávia, na rozdíl třeba od Viktorky Plzeň, žádný posily neoznamuje. Přitom o těch posilách se průběžně nějak mluví, o těch vytipovaných jménech, jo, ať už to v nedávné minulosti byl Tomáš Malinský, nebo ještě dřív, Martin Grajciar, který hostuje ve Spartě, taky velmi zajímavý, točně by strašně zajímavý, aby takový hráč zapadl do toho způsobu hry, protože si myslím, že by mohl zapadnout, že proto má velký předpoklady. No a myslíš, že jako Slavia vůbec jako má zapotřebí přivádět třetího hroťáka? No totiž ona je otázka, jak složí vůbec celý útok Slavia na příští sezónu. Jo. Co bude s Jusufem, který se zatím jako enormně nedaří. Jo. Ten jeho příchod je zatím, můžeme si říct, jako velkým fiaskem, pokud se něco výrazně nezmění. Přitom on měl být nositelem právě takový té vyváženosti, co se týče předpokladů pro ten herní projev a zároveň tomu přidávat ještě něco navíc v podobě, řekněme, celkem slušné techniky a zakončení a tak dále. Takže tam je to zatím velký zklamání a je otázka, jak to bude vypadat pro příští sezónu, jestli on dostane místo v kádru nebo jestli neodejde někam na hostování. Kdo se přidá vlastně k těm dvou, ke Standovi Teclovi a Petaru Musovi. A typologicky myslíš, že Jan Kuchta by pro Slávy byl dobrým řešením? Vzhledem k tomu teda ještě mimochodem vlastně, že je slávistický odchovanec, tak existuje tam nějaký předkupní právo třeba na něho nebo tak? To v tuhle chvíli nevím, to ještě nemám zjištěný, jestli Slávia má opravdu nějaký páky, který by ujednodušovali ten případný přestup nebo to jednání celkově. Nicméně pokud se ptáš na to, jestli zapadá, myslím si, že jo, protože má ve své hře dost podobných vlastností nebo dost podobných momentů, který připomínají třeba projev Stanislava Tecla. A zároveň je asi gólovější v tuhletu chvíli. Je o něco gólovější, i když teda pojďme si jako v rychlosti promítnout ty nedávné zápasy ve Slovanu Liberec, kdy on zaprasí poměrně velké množství šancí, kdy běží sám na gólmana, jo. V tomhle tom se taky docela dost podobá současným hráčům Slávie, leckdy. Takže jsou tam určitý společný znaky, řekněme. Ale, tak říkáš, ale on by mohl zapad prostě no, typologicky zapadat tak... No, co se týče teda jako těch posil, tak je teďko jako ve Slávii vlastně stop stav, než se třeba nějak Jaroslav Tvrdík sedne s čínským majiteli klubu a než vlastně vyřeší tady tuhletu situaci, existuje tam nějaká nejistota v tomhle směru? No, o jistý nejistotě se můžeme, jistá nejistota, to je zajímavý, o určitý nejistotě se můžeme svým způsobem bavit. Na druhou stranu Jaroslav Tvrdík poměrně nedávno vydal takový z mého pohledu velmi polovičatý tweet o tom, že je s čínskými akcionářima
dohodnutý rozpočet na příští sezónu. A on tím schazoval nějak z mého pohledu velmi dobrý text Luďka Mádla, který jako byl velmi dobrý komentář, taková větší glosa, dobrá. A on samozřejmě Jaroslav Tvrdík rychle přispěchal s tím, aby to nějak hasil, prostě klasicky, jak to on dělá. Tak tam hodil tweet, který je z mého pohledu totálně polovičatý, kde říká, že je dohoda na výši rozpočtu s čínským akcionářem. No ale to je opravdu pouze nějaký A, ale B je samozřejmě to, jak ten rozpočet je vysoký teda v tom případě, a ještě je tam C, nakolik bude saturovaný jednak z té čínské strany a co ten zbytek pak, že jo? A ten zbytek to ještě, vůbec není, no, a ten zbytek ještě může ovlivnit samozřejmě to, co se stane s Tomášem Součkem. Třeba. Máš nějaký zprávy v tomhle z tom ohledu, kdyby to třeba ve stemu nevyšlo? Myslím si, že nebo takhle, aspoň prosakuje určitý informace, že by o něj na ostrovech měl být zájem dál, i kdyby neměl zůstat ve West Hamu. Na druhou stranu West Ham se nechal slyšet, že by snad do Tomáše Součka byl ochoten jít za každé okolnosti. No, teda otázka potom, jestli Tomáš Souček by byl ochotný jít do West Hamu za každé okolnosti, že jo? No. Ano, to je docela dobrá připomínka. Je taky otázka, jaká bude poptávka po Tomáši Součkovi v létě. Jo, třeba si řekne, že bude hrát championship, pokud to takhle blbě dopadne, radši než se třeba vrátit do Slávy. To je, ale nevím, jo, nebo se radši vrátí do Slávy, protože tam bude vědět na Ligi mistrů další. To opravdu v tuhle chvíli nedokážu odhadnout, ale údajně na ostrovech má mít Tomáš Souček už v tuhle chvíli docela dobrý jméno na to, aby se když tak někdo přihlásil. On už ho tam měl asi vlastně i v zimě, kdy o něho stál Brighton, nakonec to tam nedopadlo, takže kdyby jsi jako měl čistě tipnout jako a dát na svůj instinkt, tak jak myslíš, že to s ním dopadne? Já si myslím, že zůstane na ostrovech. Nevím, jestli určitě ve West Hamu, myslím si, že spíš ano a že zůstane na ostrovech, každopádně. To znamená, že Slavia bude mít asi teda k dispozici těch x set milionů, který z toho přestupu budou plynout. To asi taky potom nějakým způsobem ovlivní to přestupové okno, že jo? No, pak je taky otázka, ale jak je koncipovaná ta přestupní částka ohledně splátek, nebo v jaký výši, kdy, co dorazí, jo? Protože dneska se ty přestupní částky hodně často rozdělujou na ty splátky a není jistý, jestli přijde prostě teda jako celý ten zbytek toho balíku k doplacení té smluvené částky, že jo? A nebo jestli to prostě přijde po kouskách, třeba i v horizontu 2 let, to není vůbec jasný. Takže s čím vlastně Slavia bude moci počítat na to léto, ohledně třeba i nějakého posilování kádru, tak si myslím, že to ještě vůbec není jasný prostě. Myslíš si, že bude Slavia dál dominovat českému fotbalu i v příští sezóně? Má proto rozhodně předpoklady. Na druhou stranu, teďka jsme viděli nějaký jaro, který ještě vlastně zbývá dohrát, že těma třema zápasama. A v něm byla Viktorka Plzeň výsledkově lepší než Slavia. Jo, má lepší bilanci, byť ne lepší vzájemnou, to je důležitý říct, ale celkovou má lepší. A to mě nutí trochu se zamyslet nad tím, jestli třeba, protože teď už bude jiná situace, teď se začne od znova, všichni od nuly, že jo? Už nebude mít Adrián Gula ten handicap těch 16 bodů, který měl, když Viktorku Plzeň přebíral v zimě. To byl přece jenom velký handicap, i řekněme psychologický, jo? Těžko si vlastně Viktorka v tu chvíli mohla myslet, že ještě ten titul udělá. Byť to pak nakonec se vyvíjelo tak, že se ještě o tom začalo mluvit, že se to ještě může zdramatizovat. A to taky asi dost jako vypovídá o té mentální síle, kterou jako Plzeň v sobě dokázala najít. Jo, najednou je to bavilo. Ale to je tam hodně důležitý, no. Ale ta nová sezóna může v tomhle být opravdu dost nepředvídatelná, když prostě Slávka i Viktorka začnou na nule. Jak vlastně se to bude odvíjet. Myslím si, že furt víc jako ty předpoklady hovoří, protože Slavia by si mohla udržet to výsadní postavení v České lize, který má 2 roky nepochybně, ale znova říkám, ta formální výkonnost Viktorky Plzeň můžou postupně ještě růst
A tím, že ta situace bude odznova dána jako vyrovnaná, tak může mít jiný průběh, řekněme. Navíc vlastně teď se třeba například může projevit i to, že Slávě, když by hrála ta předkola Ligy mistrů a potom, dejme tomu, by se dostala i do skupiny, tak by to pro ně mohlo být asi těžší s tím přece jenom o něco lehce slabším týmem, teďka tím jarním, než byl ten podzimní. Tím pádem, myslíš si, že ta největší konkurence bude jednoznačně Plzeň, že třeba Sparta, i když se teďka nějak začala probouzet, tak že asi ještě na tu dvojici nemá? Já si myslím, že no, to bych takhle si netroufnul vůbec tvrdit. Já myslím, že Sparta, byť ještě čeká velmi dlouhá náročná cesta jako k tomu úplnému uzdravení, jo, to je taková nutná věta, která se vždycky musí říct, ale je to tak, protože tam je opravdu ten propad té výkonnosti jak brutální za poslední roky, že to škrabání nahoru opravdu bolí a trvá. Ale jako vůbec bych si netroufnul tvrdit, že by na ně jako neměla. Podle mě jako ve Spartě klidně může dojít a už určitý drobný znaky teďka v té její hře jsou, anebo nejen drobný, že kdyby se to podařilo nějak udržet přes léto, srovnal by se ještě ten tým nějak, řekněme, ten kádr, je potřeba ještě třeba na něm nějak zapracovat, tak v tom může být i ta Sparta, jako v tom boji o to, je to klidně možný. Teď ty její výsledky jsou velmi stabilní. No. Jak dlouho podle tebe ještě Slávia může vydržet s tím náročným stylem hry? Na začátku jara už to právě vypadalo, že by to třeba z toho důvodu mohlo drhnout, tak svým způsobem, jestli ta koronavirová pauza jako výrazně nepomohla i v tomhle tom aspektu, že si ty hráči jako po té strašně dlouhé šichtě nějakým způsobem jako víc odpočinuli. No ne, ale jestli Slavia vydrží nebo nevydrží s tímhle stylem hry, určitě není otázka toho stylu hry. Jo? No právě to spíš těch hráčů, že jo? Jako je to spíš jako psychologická, řekněme, motivační složka je v tom a tak dál. A třeba vezmu jeden příklad, když Pavel Nedvěd mluvil o důvodech, proč vlastně s Juventusem se rozhodli koupit Cristiana Ronalda, tak jeden z těch hlavních, těch velkých důvodů bylo, že oni chtěli tomu týmu, který drtivě vládnul sérii A, že jo, rok co rok, sezónu co sezónu, lépe řečeno, tak se rozhodli, pojďme ten tým vlastně něčím jako ještě nakopnout, dát mu nějaký nový impuls, nějakou novou motivaci a chceme samozřejmě ještě víc prorazit v té Evropě. No a najednou si řekli, je tady možnost získat Cristiana Ronalda a to může být ten hráč, který i celému tomu mužstvu dá nějakou novou energii, nový drive prostě, jo, protože on bude jako posila nová, jako nováček v sérii A, bude chtít určitě vyhrát sérii A a bude chtít určitě pro ten Juventus konečně po těch, kolik už to je, 30, necelých 30 let od posledního velkého evropského úspěchu. 20. Ano. 24, ale to je bude s nima chtít dojít na ten vrchol evropský a to může potom opravdu velmi výrazně přispět z hlediska té motivace a té psychologie a tak dále, toho mužstva. A myslím si, že to je otázka každého jiného mužstva, který má vysoké ambice a potřebuje udržet tu motivaci. Takže není to z mého pohledu otázka herního stylu. Ten může přetrvat a může vydržet a bude se třeba i vyvíjet, bude se nějak dopilovávat, nějak upravovat, směřovat ještě nějak. Ale je to víc otázka toho, jak se bude i občerstvovat ten kádr, kde třeba už se pak můžou najít nějaký jednotlivci, kteří už budou třeba vyprahlí, jo, už budou takový uspokojený. To je běžný, to je naprosto normální a patří to k profesnímu životu. A bude pak potřeba dohledávat nový typy hráčů, který za A budou zvládat tu náročnost a tu celou koncepci, řekněme, aby do ní jako opravdu zapadli. A zároveň budou mít právě tu motivaci, ano, teď přicházím do toho klubu a já chci získat ten svůj první titul v životě a chci si zahrát tu Evropu a chci být dobrý v ní. To spíš je ten větší motiv, jako toho vydržet, nevydržet. Co se týče právě té motivace, tak samozřejmě tady svou roli nehrajou jenom hráči, ale zásadní roli mají i trenéři a realizační tým. Když si vlastně dáš ten průřez kariérou Jindřicha Trpišovského a jeho nejbližších spolupracovníků, řekl bys, že v nějaký fázi v některém klubu právě s tímhle aspektem už třeba to začalo někde drhnout, nebo že
už na něco třeba narážel. Já si vzpomínám na tu půlsezónu v Liberci, která tam nevyšla úplně podle představ, ale tam, co si to vybavuju, tak to bylo spíš jako kvůli třeba nějakému výběru hráčů, že tam se to hodně obměňovalo a bylo těžké třeba tady tuhle tu grupu hráčů dát nějak dohromady. A teďka vlastně se bavíme o tom, jaká je ještě trvanlivost Jindřicha Trpišovského ve Slávii. No, tomu se ještě dostaneme, jako spíš mě přijde jako právě zajímavý se podívat na to, jako jak dlouho ještě zvládne Slávia být takhle poblázněná, nebo jako jestli dokáže Trpišovský neustále přicházet s nějakýma novýma motivama, jak ty hráče motivovat, jak jim jako vymýšlet nový výzvy a tak. No, z mého pohledu on bude muset tohle to dělat. Bude muset pořád přicházet s něčím, čím ty hráče bude svým způsobem jako trochu překvapovat a v čem jim bude dávat, jako, v čem jim bude zase otevírat ty obzory nový k tomu vývoji a k tomu posouvání se výkonnostnímu a tak dál. Protože, co si budeme nalhávat, Slavia svým způsobem je nějak jako čitelná, ale to není nic jako na škodu. Myslím si, že to se patří říct skoro o každém jako nějak dobrým významným mužstvu a je to jako v pořádku, ale aby vlastně právě nedošlo k tomu zakrnění, což je vždycky nějaký riziko, tak Jindřich Trpišovský tohle to bude muset dělat a bude to muset dělat nejen kvůli těm hráčům, ale i kvůli sobě samotnému, aby vlastně z něj nevyprchala ta energie, protože ono, co si budeme nalhávat, a zase se vrátím třeba k Juventusu, kdy Massimiliano Allegri po pěti titulech s Juventusem, myslím, že udělal pět titulů s Juventusem, tak řekl, hele, už prostě musím skončit. Jo. Ale on je taky trošku jako jinak založený, že... No, jasně, že jo, jasně, že jo. Ještě právě v souvislosti s touhletou otázkou jako napadá teda, kolik sezon si myslíš, že ještě odkroutí ve Slávii vlastně? Jindřich, no tak to je těžko předpokládat, protože Teďka samozřejmě končí smlouva, že jo? No právě, to chci říct, tam se bude samozřejmě jednat o nový, nebo už se možná tak nějak průběžně jedná zhruba, ale to hlavní teprve přijde a z Jindřicha Trpišovského se stane, a to už dávno teda je, nejlíp placený trenér v lize, ale teď to bude jako drtivě násobný v podstatě, protože ta jeho základní mzda dalece přesáhne 1 milion korun, pravděpodobně, velmi pravděpodobně, a pak je tam bonusová složka, která je ohromující, jo, jako teda ten plat zase vyhání někam, ten měsíční plat zase vyhání někam ještě úplně jinam. A tady se opravdu bavíme o tom, nakolik bude Slavia schopna takhle drahýho trenéra a jak dlouho držet. Jo, to je prostě věčná otázka, je v tom schovaný určitý riziko. Z tohohle pohledu se opravdu nedá předpovědět, že Jindřich Trpišovský stráví ve Slavii ještě 5, 6, 7, 10 let. To z tohohle důvodu si myslím, že to je opravdu velmi těžký říct. A pak je taky otázka, protože už po něm nějaká poptávka v zahraničí byla, nakolik on sám bude ochoten se jako sám rozhodnout, tak fajn, tak já teda zkusím to zahraniční angažma. Jo? A to je strašně složitý. Dobrý, tak to je všechno, na co dneska máme čas, Honzo. Ty musíš jít dál stěhovat. Vy diváci vidíte, že Honza se nachází konečně v trošku jako jiném prostředí než dřív. Já tobě každopádně moc krát děkuju, že jsi si přes dovolenou aspoň takhle po videohovoru našel čas a doufám, že tu sezonu už doklepeme všichni v nějakým jako poklidu a že se nám nic dalšího, nějaká další vlna tady nerozjede. Takže moc krát děkuju, Honzo, moc krát děkuju vám, diváci a posluchači, že jste nás dokoukali, doposlouchali až sem. Gratulujeme Slávě k té druhé hvězdě na dresu, to je samozřejmě krásný úspěch a loučíme se s vámi a těšíme se s vámi zase na příští díl v pondělí. Mějte se pěkně.